tak jo, a já vás zdravím zase po dlouhý době. Tady Brick Dragon, nebo Dragon Brick, to máte jedno. Dneska vám ukážu něco trošku větší stavbu oproti normálním videům. A to je, jak si vyrobit vlastně, nebo vyrobit spíš postavit vikingskou loď z Lega. Není to opět nic těžkýho, pokud máte tyhle dílky, jakože asi nejhorší pro vás možná sehnat budou dva čluny. Doporučuji ve stejné barvě, aby to nějak barevně ladilo. A to je asi všechno. Plachty, pokud chcete mít originál LEGO plachty od Vikingu, musíte sehnat. Já bohužel nemám, takže jsem použil prostě jenom kus látky. Tím bych to je asi tak jako nějak vše k tomu základnímu podstatnému. No a nyní se můžeme vrhnout na základní stavění. Takže vezmeme teď tu placatou desku a samozřejmě použijeme ji jako spodek. Tímto dva čluny připevníme k sobě, aby pořádně držely. Doporučoval bych tady kvůli předku, a vyberte si, který chcete mít předek, zadek, ale vzhledem k tomu, že obě dvě strany jsou stejné, tak je to jedno. Tak kvůli předku doporučuji sem dát tyhle ty čtyři dílky, což jsou jedničky bych nazval. Poté na konci člunu dát klasický kostky, s tím, že jednu dát tenčí. Ještě na to, hned vám vysvětlím proč. Tady to tady být nemusí, já to mám kvůli panáčkům, aby vypadalo, že lépe veslují. Není to důležitý, jo? Nyní začneme ze základní stavbou, s tím důležitějším. Tudíž budeme potřebovat na stožár, na takový ten podstavec, tuhle kostku a tyhle dvě kostky. Vzhledem k tomu, že nevím, čím by se dali nahradit teď momentálně, tak vám nic nedoporučím, ale kvůli tvaru jsou lepší tyhle. Avšak já myslím, že všichni si umíte poradit, takže dá se nahradit i jinýma kostkama. Připevníme k sobě a budeme mít vlastně z toho takovýhle, se dá říct, kříž. Poté už budeme potřebovat jenom tři tyhle placatý kolečka. Pardon. Dají se určitě sehnat od sudu. Ty tam jsou určitě a jinde vám asi neporadím. Zase dáte ty tři kolečka na sebe. No a potom už začneme základní stavbou. A to je stožár. Jak vidíte, stožár už mám postavený, ale já vám přesto ukážu, jak jsem ho postavil. Takže samozřejmě dáte několik kostek na sebe. Základní tyhle sty. A nejdůležitější, co tam je, udělat tenhle kříž. Doporučuji. Kříž jsem samozřejmě udělal jednoduše ze dvou těchto kostiček. No a potom, když už máte plachty připravený, tak vlastně uděláte jenom to, že to dáte na sebe. Krásně to vlastně do sebe poskládáte. Zapevním. A mám plachtu. Mám plachtu hotovou a plachtu připevníme. Samozřejmě nahoru můžete dát vlajku, aby to nějak třeba vypadalo. Samozřejmě opět to není podmínkou, je to na vás. No a nyní se vrhneme na zadek. Protože jak všichni víme, každá loď musí nějak kormidlovat, takže budeme potřebovat tuhle tu základní a tu dáme sem. Já kvůli stínu teď zase tu plachtu sundám, pak vám ukážu ještě loď úplně, bude hotová. Takže dáme ji sem nakonec. Až tam bude chtít držet. A ona se bouří, ale dobrý, nakonec drží. Poté už stačí jenom si připravit základní kulatou placatou. Teda, no, tahle už je vyšší. A tyhle ty válečky. Z jedné strany dáte ty tlustší sem
a tenčí sen. A nandáte je takhle. Mělo by to vypadat nějak takhle z boku. Důvod hned vám vysvětlím, bude jednoduchý. Nejprve ale si poskládáme kormidlo, který je důležitá součást vlastně lodi. Tudíž tady samozřejmě, co potřebujete. To je pádlo. Já mám tohle velký, doporučoval bych větší, tyhle z ty cool efektu jsou lepší, avšak neznamená to, že tam nemůžete dát malý. Chápu, že tyhle z ty pádla jsou hůře sehnatelný. Takže připevníme samozřejmě tuhle tu základní přípojku k tomu. Jednu sem na postraní, až tu bude chtít držet. Přidáme k tomu pádlo. Juda, jsem to ulomil. Dobrý, drží. No a třeba sem dát další spodek. Já jsem si k tomu připevnil halapartnu. Co si k tomu dáte vy, či nedáte, je čistě na vás. Konec konců je to vaše vikingská loď a jak s ní budete chtít dobývat oceány, je na vás. Začneme se předkem. Tam vlastně, kde jsme si připravili tyhle ty čtyři kousky, dáme... Si připravíme tuhle kostku, dáme ji sem. Teď ty kostky, které oddělíme od sebe, dáme zase sem. Tak. Dále si připravíme tyhle ty tři dílky, je to vlastně skládá se ze střížky, jedné tyčky a prostředníka. Nechci, aby to znělo divně, ale nevím přesně, jak bych vám ty kostky popsal, takže já je popisu tak nějak, aby jste se to snad pochopili. No a pak už vám stačí jenom tahle kostka. Na vršuka, já jsem si udělal jakoby na vršku, se dá říct jakoby ptáka. Nechci, aby to znělo nějak divně, pardon. Můžete si tam dát opět cokoliv, většinou tam měli na těch drakarech, vikingských lodích, měli hada, draka či jinou potvoru, ale převážně tam měli hada kvůli jejich mytologii hadu Fenrimu, mořskému hadovi. No a máme vlastně předek lodi hotovej. No a teď tam zase zpátky připevníme stožár, který tam bude držet. Nějak celá vikingská loď vypadá takhle. Dáme ji trošku dál a teď už vám zbývá akorát si k tomu dát pár pořádných vikingských válečníků, který budou s vámi dobývat moře. Já vám děkuju, že jste se na moje video opět dívali a rád vás zase, děkuju, že jste se na moje video dívali. Pokud máte nějaký nápad, co byste chtěli vidět, jak postavit, rád se budu snažit vynasnažit. A tím to je asi pro dnešek vše, takže zatím ahoj!